Ve světě kostek nejsi nikdy zcela sám, každý kousek země je ti dobře znám, však velké dobrodružství na tebe ještě čeká. Tam daleko za kopcem, kde končí místní řeka, tam daleko za horami, za zelenou džunglí, tam oceloti usínaj a krýprové tam loudí, tam za sněžnými biomy a oceány z kostek, tam dobrodružství začíná, už to cítíš v kostech. Natěž nějaké suroviny a pokácej stromy, ukovej si zbraně a buď ve zlatavé zbroji, rozluď se s vlkem a dej s Bohem domovu.